partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží. Základní část divize 1 dospěla do své poloviny a my jsme tady opět s výčtem toho nejdůležitějšího, co uplynulý víkend přinesl. Trnavští Bulldogs si pro své domácí dva zápasy vybrali termín květnových svátků a zda mohli slavit i oni v utkání proti Bobcats, se podíváme hned v naší první reportáži. V té druhé si podrobně rozebereme duel nesmiřitelných, jinak řečeno první letošní pražské derby mezi domácími Lions a hostujícími Black Panthers. Ani v tomto díle pak nebude chybět rubrika Téma víkendu, tentokrát s podtitulem Pražské derby a jeho rivalita. Duel dvou kandidátů v boji o druhé místo tabulky sliboval napínavou podívanou a vyrovnanou bitvu. Opak byl však pravdou, a to hlavně z toho důvodu, že v obou táborech se to hemží velkou marotkou. Zvláště útok Bulldogs připomíná v těchto dnech spíše lazaret. Kvůli zranění či jiné indispozici nemohli do utkání naskočit oba wide receiveri Brandon Moore, respektive Joseph Klockner, a k dispozici nebyl ani klíčový muž z utkání proti Lions, running back Ivan Klementovič. Aby toho nebylo málo, tak hned na začátku první čtvrtiny se zranil v pořadí třetí domácí wide receiver Michal Lerins. Ofenzivní složka Bulldogů se tak rozsypala jako domeček z karet a to se v zápase pochopitelně projevilo. Házecí quarterback Bútora měl hodně omezené možnosti, jak řešit své útočné výpady a logicky se Trnava často musela uchýlit ke hře po zemi. V této herní činnosti dělal možné i nemožné running back Adam Kuruc, ale k většímu zisku jardů to bohužel pro domácí dlouho nevedlo. Vůbec návštěva trnavských Bulldogů na polovině Příbrami byla v prvním poločase spíše ojedinělou záležitostí. Ještě, že se Trnava může v letošním ročníku spolehnout na výbornou defenzívu, která dlouho držela příbramský útok na uzdě. Prolomit obranný val Bulldogů se tak Středočechům podařilo až v polovině druhé čtvrtiny, když se prosadil z hranice 13 jardů nejlépe skorující hráč Bobcats, quarterback Columbus Givens. Skore sa otáča na stranu Bobcats, je to 6-0. Druhý poločas žádný herní převrat nepřinesl. Domácí Bulldogs se v útočné fázi i nadále jen velmi obtížně prosazovali. To nahrávalo do noty hostujícím Bobcats, kteří si svůj drobný náskok bez větších komplikací udržovali a na konci třetí čtvrtky opět udeřili. Spolupráce mezi quarterbackem Givencem a wide receiverem Martinem Hamzou zatím letos funguje a to se potvrdilo i při této akci. Takže máme tu zmenu skóre 13-0 zatiaľ. Na začátku poslední části to vypadalo s domácími ještě hůře. Na půli hřiště se chopil míče příbramský rychlík Daniel Vitiš a 44-jardovým ranem doběhl až do trnavské endzóny. Vitiš Daniel, číslo 38, další touchdown podání Bobcats, takže sledný. Na slovenské Bulldogy padla deka, z které už se do konce zápasu nedokázali oklepat. Důkazem toho je i tento nepřesný pas Bútory, který skrotil Adam Potrebuješ a navíc si doběhl pro úspěšný interception return. V závěru utkání se bodově dokázali prosadit konečně i domácí, to když si Adam Kuruc našel cestu skrz obranu Příbrami a upravil stav zápasu na konečných 6-26 z pohledu Bulldogs. Tímto vítězstvím se Příbram bodově dotáhla na Trnavu a je zpátky ve hře o druhé místo tabulky. Cool.
Historicky největší české derby je to pražské. To platí ve všech sportech a pochopitelně americký fotbal není výjimkou. Určitě je to něco většího, protože to jsou rivalové a žijeme v Praze a oni žijou v Praze, asi většina jejich hráčů asi. Vždycky Panthers, teda teďka Black Panthers a Prague Lions, to je derby číslo jedna, furt to tak vnímáme a furt se na to tak připravujeme, těšíme se. Nejdůležitější věc dneska pro nás je, abychom měli mín mentálních chyb. A i když jsme vyhráli na Příbrami, tady na tom hřiště před dvěma týdny, měli jsme spoustu mentálních chyb. Kdybychom mohli to dělat, určitě máme šanci vyhrát dneska. Přistoupíme k tomu jako každý zápas, co jsme doteďka odehráli v české lize. To znamená, využijeme samozřejmě pár hráčů, kteří startují i v AFL, protože ten kádr opravdu ještě nemáme tak zajetej, aby jsme odehráli čistě v obě dvě soutěže solo. Do tohoto derby vstupovali oba pražští rivalové v odlišné náladě, zatímco Black Panthers své poslední utkání proti brněnským Alligators bez problémů zvládli, Lions museli zkousnout první letošní porážku na hřišti Trnavy a navíc v tomto zápase přišli vinou zranění o několik hráčů, včetně své největší hvězdy quarterbacka Dustina Hainse. Já bych nemohl říct přesně, co se stalo tam, ale určitě nebyli jsme ve formě pro nás. A zrátili jsme oba Američany před polučasem. Minulý týden to bylo docela náročné, protože jsou klíčoví hráči, to je ten důvod, proč jsou tady. Bohužel jak musíme to upravit a musíme dávat náš tým dohromady, abychom mohli jít dál. A doufám, že dneska ukážeme to, že jako, hej, to je další krok, jdeme dál a uvidíme, jak to bude. Absenci quarterbacka Hainse ale paradoxně v táboře Black Panthers nepřivítali, spíše naopak. A to přesto, že nepřítomnost rodáka z Oregonu výraznou měrou mohla PBP usnadnit cestu k vítězství. Jsem hrozně rád, že máme v české lize dalšího takového hráče, takovýhle kvalit. Je to strašný zpestření, hrozně jsem rád za to, že se to Lionům povedlo ho sem dopravit. Je na něj krásný pohled, je to skvělý hráč. My opravdu chceme, i když se to třeba nezdá, my chceme, aby prostě ty týmy se zlepšovaly, aby jsme měli konkurenci, aby prostě ty zápasy vypadaly něco jako v té rakouské lize. Je to hrozný zpestření. Je to hrozná motivace do tréninku, je to hrozná motivace do dalších zápasů, když proti sobě opravdu máte kvalitní hráče. Je to úplně něco jiného. Trénuje se na to jinak, jinak se to čte, je to větší zábava. První poločas by se dal nazvat také jako souboj Honzy Dundáčka s obranou Lions. Kromě těchto vzájemných střetů se totiž nic světoborného neudálo. Český reprezentant nejednou ukázal, jak má rychlé nohy a když tomu přidal výborné čtení hry, výsledkem byly zisky desítek jardů. Podobná situace se zrodila také v posledním driveu první čtvrtiny a Matěj Reinwart svým průnikem středem otevřel zápasový účet. A tentokrát Matěj Reinwart, který měl pár nezahraných pokusů proti pevné defense line Lions, tam prošel jak už máslem a je tady první touchdown Black Panthers. Reprezentační quarterback okořenil svůj výborný výkon i bodově, když se v závěru polčasu vrhl mezi smečku lvů a získal pro Black Panthers druhý touchdown. Honza Dundáček předvedl podle mě super výkon, jak pasovej, tak vlastně běhá, já bych ho přirovnal takový hadovej, že prostě mi přišlo, že nejde složit. Myslím si, že je fakt dobrý atlet, jako tím, jak je mohutnej vlastně atletický, tak prostě, že dokáže dobře běžet, je rychlej, asi je ostřílený mazák už, nebo jak bych to řekl, jako prostě zkušenej. Takže si myslím, že i to jakoby hrálo docela roli. Právě na pozici quarterbacka byl mezi oběma pražskými rivaly propastný rozdíl a o to je větší škoda, že do utkání nemohl nastoupit Američan Dustin Hainse. Zaskakující junior na pozici quarterbacka lvů Jan Jindřichovský, ač má před sebou určitě slibnou budoucnost, na tak těžký zápas, jakým je derby, zatím ještě připraven není. Dustin samozřejmě chyběl, je to strašně záp, že chybí tam ten jeho leadership, navíc je to výborný quarterback, naše pasová hra bohužel bez něj dneska až tak nefungovala, ale na druhou stranu Jenda, vlastně, který místo něj nastoupil, je to ještě furt junior, bylo na něm vidět, že byl nervózní, ale on neodehrál špatný zápas, bohužel neměl moc času, no. Ať už já nebo Olajna, prostě nedali jsme mu tolik času, kolik potřeboval a to se určitě podepsal na jeho výkonu a vlastně na výkonu celého útoku. Ofenzíva domácích zkoušela všechno možné, aby překonala koncentrovanou obranu hostí a proto se čas od času rozhodla k málo vídané herní akci bez přítomnosti quarterbacka,
které se říká Wildcat. Uchýlili jsme se k tomu právě kvůli tomu, že Dustin byl zraněný a tušili jsme, že nebude moc nastoupit, takže jsme potřebovali nějakou alternativu pro případ, že by nám to nefungovalo s backup quarterbackem. Bohužel se zjistil, že nefunguje ani to, takže jsme tak jako zkoušeli improvizovat a přeskakovat mezi tím chvílema. Oproti ofenzívě obrana Lvů šlapala až na výjimky velice slušně. Během první čtvrtiny získala pro svůj tým dva fumbly a její důraz pocítil na vlastní triko jinak nepolapitelný quarterback Dundáček. Druhé dějství začalo u stejného muže, jako skončilo to první, to znamená u Jana Dundáčka. 29-letý univerzál ukázal, že nemá jenom rychlé nohy, ale že i jeho pravačka snese na české poměry ty nejpřísnější kritéria. Pro zkušeného čtyřicátníka Stanislava Jantoše už nebyl sebemenší problém tuto ideální přihrávku zužitkovat v další touchdown hostujícího týmu. Byla nahlášena úplně jiná akce, ale Honza Rundáček si všiml špatně postavený obrany a vlastně změnil akci ještě na lejně a díky tomu já jsem vlastně byl v tom backfieldu úplně sám, to je stačilo chytit balón a dokopit a dotažovat. Těsně před koncem třetí čtvrtiny usoudili trenéři Černých panterů pochopitelně s nadsázkou, že už bylo dost Honzy Dundáčka a ve zbytku zápasu dali příležitost i Chvalinovi s Baníkem. Praští Lions hodně spoléhají na umění svého running backa Lukáše Růžka a ten je i tentokrát nesklamal. Během celého utkání se statečně byl s mohutnou obranou Černých panterů a v závěru tohoto derby předvedl dva úchvatné běhy, které konečně rozproudily jinak poměrně vlažné domácí publikum. Lukáš Růžek je skutečně... To bylo z části slušný bloky, z části se to povedlo mně, z části obrana Panterů trošku zaváhala, hráči úplně netrefili díry, které měli, nebo aspoň tak to bylo z mýho pohledu. A prostě vyšlo to, no, tak jako bylo tam trošku štěstíčka v tom, ale bez toho ten fotbal se taky nějak jako úplně hrát nedá. Díky těmto růžkovým ranům se domácím narýsovaly ideální pozice ke skórování, ale bohužel pro ně se jim ani v jednom případě nepodařilo tyto drivey dotáhnout až k vytouženým bodům. V průměrném utkání, které tentokrát postrádalo dramatičnost derby, zvítězili Black Panthers nad Lions přesvědčivě 21-0 a po polovině základní části s přehledem ve vodí tabulce divize 1. Panthers Lions, to už je tradice téměř, ale dneska tam chyběla ta šťáva. U Lionů nebylo nic, co by nás jako zaskočilo. A ten poklidný průběh tomu jenom napovídal. Nicméně Lions chyběl quarterback z Ameriky, který je určitě lepší než ten, co dneska hrál a poznamenalo to hru. Hlavně Lions v útoku dneska neskórovali. My jsme nehráli zase tak úplně dobře, jak jsme si představovali, ale měli jsme štěstí, že se nám dařilo posouvat balón, hlavně v útoku. Chodili jsme přes celé hřiště, přišly znovu individuální chyby, dva fumbly. Ty vlastně zastavili ty naše dva drivey nadějný, ale poločas bylo 14-0. Do toho druhého jsme si řekli, že jsme měli pokračovat ve stejném rytmu, už jsme začali i střídat a vlastně potom při tím touchdownu už opravdu chodili na hřiště i ty, kteří by se normálně nedostali a zahráli si opravdu všichni. Myslím si, že určitě ta absence quarterbacka tam byla znát, ale myslím si, že Panteři, kluci od Panterů měli dobrou D-lineu a přehrávali naši offense lineu a tím pádem se nedalo hýbat s balónem. A myslím si, že quarterback, Bůh ví, jak by to bylo, kdyby byl. No. Zápas vždycky začíná na lejně a my jsme na lejně dneska prohráli, prostě suverénně na plný čáře, tahali jsme za kratší konec, nebo chvílema jsme netahali vůbec žádný konec, prostě nebylo to úplně ideální od nás. Panteři nám nedovolili hrát naší hru a to je takový, to je prostě základ. My jsme nemohli hrát, co jsme chtěli, bohužel měli jsme k tomu nějaký zranění, což se na tom určitě podepsal na tom výkonu, ale hrát se určitě nějak dalo, bohužel nám se to dneska prostě nepovedlo. Neudělali jsme skoro žádný první downy nebo minimum. Nezapsali jsme se na scoreboard, takže z mýho pohledu velký zklamání, bohužel. Je to hrozně hlavně o mentálně týmu, když prohrajete 21-0, tak to není vůbec příjemný, obzvlášť na domácím hřišti, takže tyjo, já bych řekl, že každý zápas je v něčem klíčový. Samozřejmě určitě jsou pro nás důležitější zápasy, třeba s Trnavou nebo s Příbramí, kde teď momentálně s nimi budeme bojovat o druhý místo, o druhý postupný místo, aby jsme hráli vlastně doma v playoff. Pro nás to nebyl vyloženě super těžký zápas, ale
ale i tak kluci, kteří tam hráli na té D-line například, tak do toho musí jít na 100%. Pokud do toho nejdou na 100%, tak se spadnou, řeknu, na úroveň těch slabších a pak ten zápas úplně nestojí za to. Jo. Takže dneska my jsme tam šli na 100% a díky tomu to takhle fungovalo, díky tomu je tam ta nula. Myslím si, že to bylo prima. Zatím to bylo určitě nejtěžší, protože Panteři mají dobrou defenzivní lineu, navíc ani tam ještě nehráli Star 3, hráli tam vlastně jakoby kluci, kteří jsou backupové v Rakousku nebo tak. A jsou tam dobrý, mají, jsou silní, jsou velký, bohužel my nemáme na to jakoby úplně online, aby jsme s nima hejbali nějak na té lajně. Přeju i Lions, aby se zlepšovali, protože čím lepší budou soupeři, tím budeme lepší taky my. Bylo toho strašně moc, ale takový to asi to největší derby. To bylo vlastně úplně v první mojí sezóně, to bylo 1998, už je to hodně, hodně daleko. Ale tam vlastně Lions poprvé vyhráli mistrovský titul a bylo to právě proti Panthers. Tak to je asi ten nejvíc zážitek, který si pamatuju. A ten nejhorší, tak to je vlastně rok potom, kdy si Panteři přivezli amerického quarterbacka, amerického receivera a dali nám 39-0 v Jablonci ve finále. Takže asi tam. Ty zážitky první jsou vždycky nejsilnější. Ale já jsem za Lions hrál de facto 6 let, 7 let, než jsem přešel do Panthers. A ten rozdíl je hlavně v konceptu, kdy Lions pracují hodně, pracovali s juniorkou, s mladýma lidma. A Panthers to byl vlastně hotový tým, který se pak už dostávali do Evropské ligy, do evropských pohárů. A v Pantherech to zase bylo, řekl bych, o stupínek lepší, co se týče té konkurenceschopnosti a toho týmu, který byl opravdu silný ve své době. Já popravdě rád a i nerad vzpomínám vlastně na naše finále s Panterama, když jsme hráli v Přerově. A to byl jakoby super zápas, protože jsme se po dlouhé době dostali jakoby do finále, ale bohužel takováhle prohra zamrzí, že okor ve finále, takže na něj vlastně nespomínám rád, i když na druhou stranu ano. Těch nejlepších derby opravdu je spousty. Boje z Lions mají svoji úžasnou historii, asi nejlepší z nich byly samozřejmě vyvrcholení vždycky České ligy, kdy opravdu přišlo hrozně moc diváků, kamarádů, všichni se těšili na vzájemnou konfrontaci mezi těmito týmy a pro mě asi nejlepší bylo finále, nevím jakýho roku, když jsem samozřejmě dal dva touchdowny, což se samozřejmě musím takhle pochlubit. Zajímavý bylo i poslední finále na starým slavistickém stadionu, který pak zbourali, kdy jsme vyhráli opravdu, nevím, tenkrát o bod, o dva, kdy Lioni mohli kopnout a vyhrát, ale rozhodli se dát touchdown a tím ten zápas vlastně prohráli. To mi utkvělo hodně v paměti. A pak samozřejmě krásný souboje s tímto týmem v Novém Edenu. To je taky nezapomenutelný, protože tenkrát vlastně to byl první velký finále na krásném takovýmhle stadionu. Hrál jsem 5 sezon jako hráč a už nemůžu počítat, kolik sezon jako trenér. A nejlepší derby pro mě asi bych řekl, když jako jsme měli finále. A vyhráli jsme Lions a máme dost takových situací, ale asi nejhorší derby pro mě byl, když jsem tady hrál první zápas proti Pantherům a to byl nějaký fumble a šel jsem pro míč a někdo měl šanci šlápat na mě na nějaké místo, co není moc příjemného a na tělo a využívali to bylo jako můj vítání asi do České ligy a do takového derby, takže to byl úplně první derby, asi byl nejhorší. Nejradši vzpomínám asi na derby, tuším, že to bylo rok 2013, kdy jsme se dostali do finále s Panterama. Pro mě teda to bylo trošku smolný, že jsem se hnedka v první čtvrtině zranil, přetrhl jsem si křížový vaz a zápas pro mě končil, ale byl super pocit být ve finále vlastně. Že já když jsem začínal, tak jsme začínali, nebo když jsem já začal, tak byli Lions po rozpadu a byli jsme naprosto v pytli. A vlastně prokousat se od těch začátků až do toho finále, to byl strašně příjemný pocit.
A jinak vlastně další derby, který bych jako pro nás vyzdvihnul, byly určitě derby v tom samém roce 2013, kdy jsme vlastně Pantery dvakrát porazili, což byl krásný pocit. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. Bayer Team Sports, provozovatel serveru BikeAthletic.cz. Na partnerství záleží.